Hoďte, já jsem malý panáček. Uvidíme, co bude cestou dál. Nevadí vám, že jsem obezvat tohle bílý. To vám určitě nebude vadit. A prosím vás, spanděte mě, třeba tam budou nějaké bojové panáčky. Já nevím, proč tam musí být 2. A pak budeme další cestou, uvidíme, co tam bude. Tak se připravte a buďte rádi, že to jo. Připravit pozor teď. Ne, počkejte, já nemůžu běhat pro diváky tady. Jdeme. Počkej, ne. Co, kdo jsi? Já jsem panáček, jestli bys nechtěl. Počkej, pojď se posunout. Já jsem takový panáček, který, jestli bys nechtěl přiházet ničem nejistě, tak pojď trochu dál. Dobře. My přesláme kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Takže černej dal nůžky a ty papír. Nůžky, jo, já vám dal. Házím. To je dobrý házet na hlavě. Počkej, já si to nechám na hlavě chvíli. No, čekám. Ty jsi to chytil. Počkej. Ten míček bez vzduchu, jak to udělal. Tak. Nohou. Jo, tak já už musím jít pomalu. Ale stavím se. Nechceš chvíli uspat? No dobře, uspu. Tak, přátelé, uvidíme se zítra. A ahojte, já budu spát. A hlavně, ať se máte rádi, jo? A ještě není konec. Ještě budeme. Hejte, už u mě spí, uvidíme, kdy přijde. Čekáme už ráno, už jsme venku, já čekám na něho, ať může jít dál. Čekám, jo? Už jsi tady! Ahoj. Tak můžeš už jít. Už se spal si. Nevadí, že se tam objeví to byli. Nevadí o ničem. Kde jsi? Já? Já si se mnou nechceš na pomoc? No jistě, já chci. A nic se mi nestane. Jo! A co ty? Já! Jsi taky teď, to bylo lehký. Máš pravdu, už mám mnoho to. Můžeš jít dál. Ahoj. Ahoj. Ahojte. Jdeme po další pěšince. Ježiš, já musím se dívej. No. Jdeme. Hezky jdeme. Uvidíme panáčka jinýho. A víte, jaké asi bude? Já nevím. Jaký moc. Jsem si tě hned nevšiml. Jsem si tě lekl. Asi bys nechtěl si pochutnat. Bych se tě chtěl zeptat. My tady, jo, chci jablíčko. Tak, počkej. Tam musím nejdřív zbrat nějaký. No, tady ho máš. Díky. Prosím. Něm, to bylo dobrý. Tak musím už jít dál, nechceš o mě přestat? Díky. Ale ne. Dobře. Tak se mě já tu zase zkusit jít do dalšího, jo? No, dobře. Ahoj.
Tak jdeme dál. No jsi, já jsem hnědej. Promiň, já jsem si grkl. Jestli bys mi chtěl si něco koupit, nějaký červený klobouček, já vyberu. Já jdu vybrat. Ne, počkej. Já jdu vybrat, jo, já vyberu. Jsem vybral. Tenhle, hele. Nasadíš si ho a budeš ho nosit. Když se ti nebude chtít, tak se můžeš snídat. Dobře. Tak já se jdu vrátit k prožloutinu a tam jdu přespat, ale musíš si kdo mi to dal. Jo, to je super. Jdu. Ahoj. Jo, ty jsi krásný, ještě víc. Prosím bych ještě nějaký rukavici. Nějaký na všechno. Dobře, já... Počkej. Co bych asi tak mohla vymyslet? Nějaký... To nebudou kalhoty. To nebudou panáčkové kalhoty, jestli se mi budou hodit. Panáčkové. Jo, tady jde bezva. Tohle by se hodilo. Že bych to měl. Jo! Teďka ti dáme nějaký rukavičky, třeba tyhle, no? Díky. Tak ahojte, koukejte, jak vypadám. Tak ahojte. Počkejte. Ahoj, já si to zatím sundám, jo? A bude to chvilku pauzy, jo? Než si to sundám. Ahojte, jdeme spolu spát, tak se mějte hezky. Ahoj. Třeba ještě bude další díl, já nevím kdy. Něco ještě budeme nahrávat. Ahoj. My potáčíme ty filmy. Ahoj.